Hello, hello, hello a vítejte u mýho dalšího hateplaye na hru Zoufalé manželky, kde samozřejmě hraju všechno zcela poctivě, tak jak se to má hrát a ne jak bych chtěl teda. OK, takže co tady uděláme? Vplížit se? Fuck je, že se vplížím, doufám, že uvidím něco super. Každopádně jsem se rozhodl, že dnešní den mám nějakou feministickou náladu. Dělej, potrně. Telefona. Zvedni telefon. Skvělý nápad. Dělej. OK, v pohodě. Co tady můžu dělat do prdele teda? Jsem teda vplížený. Kabelka, ty vole, proč má teda mít kabelku? Fuck je, fuck je, fuck je! Tohle kávovar, vypnout kávovar. Já nevím, co to dělám. OK, kabelka. Vem tu kabelku a ukradni prachy. Ty vole, já jich fakt ukradu prachy. OK, super, takže je hezký, že tady se dá dělat takových spousta věcí. Co tady máte, jo? Televizor, no. Možná bych mohl ukradnout celou televizor, ty jo. Chce to se hrát nějaký lidi. And so the majestic bear wades into the stream. Prdele, vypnout televizi, rychle běž k tomu. On this day, however, its prey are not listless spawning salmon. They are a school of voracious piranha, and they hunger for fresh. Vole, tady straší do prdele, tyjo. To je na tom to nejhorší. V tomhle bytě straší a já kvůli tomu nemůžu teďka tyjo tady dělat nic. Než tě chytí. Chytila mě kráva, co se teďka stane? Oh, Stacy, k smrti jsi mě vyděsila, co tu děláš? Myslel jsem, vlva... Ježiši, jdi na to lstí, řádně to je... To ještě, že jsem přistihl to Eddie, to. Teďka bych jí měl podle mě obejmout. Ale to... Co jsi žač? Ty jsi jo? Tak počkej. Nemáš tam stát. Jdu jí nafackovat. Správně. Ej, dobrý důvod, to bylo vždycky dobře, dobře. Může tady pošlapat růže, to by bylo skvělý. Plížit se, zaklepat. OK, co já vlastně mám udělat? Já jsem se chtěl teda, tady jsem se vplížil jen tak náhodou, ne? On nevplížil. Co mám? Suzanil pátrání. Říkal, že chci suzanil. Ty vole, já tam fakt se mám vplížit, aha, já myslel, že to dělám jako mimo hru, ale ne, to vyžaduje hra. Super. OK. Dobře, teďka se dostanu k tomu. A hlavně chci k tady tuhletu blbou kartu, ale... Nechci jít ven. Chci tady tuhletu kartu. Prdele, tohle ta víst. Ready to claim its prey. On this day, however, its prey are not listless spawning salmon. They are a school of voracious prey. Pohodě. OK, dobře. Teďka už se dostanu v pohodě ven. Teď nebudete ve šlapa jak skurvenej slon! Jdem. Tak co tam je? Nový úkol. Kosmetický ošetření, takže je OK. Ale hromada obrazů, to ukradneme. Pojď k hromadě obrazů. Najít to, co hledá, ať už to bude cokoliv. Tohle, co já bych tady mohl ty ukrást? Ty vole, je tady něco, co není přidlučený? Tohleto? Je to přidlučený? Mobil? Možná? Teletubbies? Koberec, to tam, hele, nějaký MP3 přehrávač, super, ten není přidlučený, skvělý. Ježiši, zastav ty květiny. Vole, ty duchové, tyjo, kdyby tady nebyly, tak by to bylo mnohem slanější. Že má tyhle svoje telepatický, teda telekinetický schopnosti. Takže dokáže pohybovat věcma. Co udělala? Přehrál s hlavnou praktickým půl. Ha, správnýho kupce.
Dobrý. Možná, že bych mohl ještě jít nahoru, kouknout se, co se tam děje. Běž nahoru, pořádně tam vykrať. Kolik to má vůbec pater tady? No, dobrý, nikdo tady není, bylo všeho. Šperky. Ukradneme fakt jo, všechno, co není přitlučený. Jo, tady se pochcala, super. Kaluš! No, šperky. Super. Šperku, všechno můžeme to. Stříbrný zvoneček, fuck je to. Ježiši, tady, váza, dělej. Fakt, kdyby tady fakt nebyly ty poltergeisti, to by bylo tak jednoduchý, dole. No, štípni zvoneček, perfektní. Co bude dál? Tady ještě není přitlučený. Ty vole, tamhle začal přehrávat. Zdrhej. Rychle. Zdráme. Tvoje možná mohlo by se zdrhat trochu jako aktivněji. Fak, zdrhej. Klika. Naštěstí nás nikdo nechytí. No počkej, já se mám s touhletou promluvit nebo co? Asi jo? Mluvit co? Já jsem jí chtěl jenom fackovat, ale dobře. Jo, jsi úplně nejlepší. To je hezké, vidím, a blablabla. No, zní divně, známe se bylo nějak víc. Tady udělám tohleto. Tady udělám třeba tohleto, teďka udělám tohle. Pak kliknu na tohleto, tady udělám tak. A teďka udělám tohleto, a tady půjdu tak, a tady udělám takhle. A tady udělám tak, a tady se zase naseru a zachukuji pro facku. A teďka se budu tvářit takhle. A potom jí dám facku. Super. Jo, koledovala si z oto píčo. A pro jistotu jí obejmu. OK, vloupání. Nějakým způsobem prosvědčit vloupání do suzem. Jo, takže já se mám vplížit. Aha, jo. Ty vole, já nevím, jestli bych se měl vplížit, něco takového bych já v životě neudělal, to je ta věc, jakože prostě to je fakt absolutně nad moje morální malovat fakt, ne? Hromada obrazu. No a co? OK, se podařilo, nebo vracím, mám vidíček, super. Už řekla, že bude hlídat, stačí, když klikneš na vstupní dveře a zvolíš akci vplížit, což jsem udělal. OK. Dobrý, jak jdu malovat, fuck it. Dobrý. Schválně, co namaluju hezkýho. Doufám, že to bude to Dickbat. To je úplně ideální. Dělej, maluj Dickbat. Si namalovala Dickbat. Co vůbec nic se stalo? A hromada obrazů se nic neděje. Ježiši, to já si to snad fakt budu muset přečíst. Aby to nebylo bylo snadné, ten kdo já kradli zrovna u Susan. Tak se vrátíš do domu Majerový, vrátíš se Susaní malbu, hodně tím pomůžeš. Co někdo vejde, blablabla, bude zakázán, což mám Winchester Lane. OK, takže já mám někam hodit tu malbu, že, kterou mám u sebe teďka, nebo co? Jo, mám tu tady Susanina kresba. Vypadá, předpokládá určitě některých jejich knížek. Velkou hodnotu. A kam to kurva mám dát? Možná jsem si to měl přečíst to v té hromadě textu, ale fakt se mi nechtělo. Tyjo. To mám hodit tady na křeslo nebo co, tu malbu? Tady není žádný tlačítko drop it. Jedem. I nahoru jí to narveme do koupelny třeba. Hádám, že tady už nejsou žádný ty šperky a tak to, co tady bylo. Hele, přehrávač. Nevím, proč mají tolik to. Jak obdivovat? Sednout si, fuj.
Já to chci ukrást. No. Nebo se budu vyspat. Internet, poker online. To se mi nechce, tyjo. Co mám teda udělat, kurva? Podle všeho mám tady zahodit. Vloupal jsem se. Jasně, a tady je šipka, která ukazuje, že bych měl jít přímo k těm obrazům, že jo? Je to tak. Nezdá se mi to. Takže teďka jdu k těm obrazům, jo? Tady jsem u těch obrazů. A ta šipka ukazuje furt na ty obrazy. A já teďka, jako nevím, jestli mám udělat tohle, což těžko můžu kurva udělat, když tady není žádná skurvená ikonka. Fuck. Píče, jak to chceš udělat, tyvo, otevří dveře, já jdu seřovat jak krávu, tyvo. Ježiši. Jestli snad budu muset číst, co mi tam říkají, nebo píšou, nebo co? Hej, krávo. Mluvit co? Dva přiblblí bráchové se dostanou a ty nemůžeš vrátit. Nafackovat, obejmout, tajemství. Já se teda vplížím znovu, tyjo, pro tebe, že jsi taková. Že doufám, že to aktivuje ten quest znovu, nebo já fakt nevím. Možná jsem to podělal tím, že jsem tam přišel dřív, než jsem měl. Aha, jo. Teď už to aktivovalo ten quest, to je ono. No, dobrý. Hromada obrazů. To už to určitě bude fungovat. Ježiš, shit, tady zase. Štětce, tyjo. Zastavte se. No, už to funguje, tyjo, dobrý. Sice nevidím, že by to přibylo tam, ale dobře. Vrať se k tý píče. Já nevím, jak se neaktivovalo to, že jsem se vplížil, to bylo ten problém. Jo, už jsem největší zloděj na světě. Nevím, jak ti poděkovat, možná jsi to mohla udělat sama, krávo. Počkej, já ti poděkuju správným způsobem. No dobrý, hotovo. Vyzvedni se poštu. OK. Dneska nebudu skákat pod auto, protože to se nevyplatilo minule. Vybrat poštu. Možná bych mohl vybrat poštu i sousedům. Běž, tyjo, Stacy's mom. Tvé auto? Dobře, to. Měl bych mít nějaký lepší, to nabíječ by měl koupit nějaký lepší. Zdá se, že bla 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 bla. Ale mobil. Halo, to je Stacy. Stacy's. Co jsi mi chtěl říct, nabíječi? Úžasný den, úplně všechno perfektní. Jseš nejlepší. Teďka budu nasraná z nějakého důvodu. Zavěsím to bez toho, bez vysvětlení. Haha. Navštívit terapeuta, definitivně. Hned vedle jeho, stav se u něj v ordinačních hodinách. Jo, jedeme. Jedeme za terapeutem, to já mám teďka takový mindráky toho, který mu musím říct hezky. Třeba to, že chodím kurva pomalu. Ježiši, já u toho umřu. OK, už jsem tady, takže navštívit terapeuta. Přidám úkol, kup si něco hezkého, no. To se mi fakt nechce, radši půjdu za terapeutem. Zdravotní středisko, pay per view. Dveře zmizely najednou. Magie. Tady vládne do řitě. OK. Tady je nabíječ. Nabíječ mám, no tak ano. Přirozeně, jako, co jste čekali? Co je přistihl při flirtování, jo? Ten muž... Ne, nebo něco všichni. Jo,
Kde seš? Jackie, no ty vole, neser mě, krávo. Přesně, píčo, pojď. Ty vole, pořádně jí to nandej. Co se bylo? A počkej, co to bude, co s fackováním? Tak je, ať se nedovoluje. Přesně, Jackie, koleduješ si o facku. Ještě, že máš dobrou náladu, fakt jo, to bych tě nechtěl vidět ve zlý háladě, jedem. OK, dobrý, jak jsme si to vyřídili tady? Kde je můj manžel? Tak jdeme mu nafackovat. Jako tady tajemství. To on to chtěl vykrýt rukou. Za to to bylo, vole. OK, měl bys být připravený na další. Tak něco uděláš? OK, dobře, tak co uděláš? To bude políbit, ne? Nafackovat. No, fuck off, zmrde. Co uděláš? No, zkusíme to, pojď. OK, OK. Tak dobře, dobře, tak teďka něco hezkýho, já mám políbit. Ty vole, on mě dal facku přes prsa, hajzo, tady máš za to. Koleduješ si o to, až jsem ti strčila ruku do hrudníku, jo. Tady máme terapeuta, já musím s ním hnedka musím promluvit. Když tak ho pro facku, kdyby něco. Možná uprostřed rozhovoru bych mohl vstát, jít a profackoval bych tady tuhle tu krávu a svého manžela, podle mě to bude ideální. To je takovou dlouhou místnost, že se mu chce. Kdyby si směl koupit nějaký nábytek, frajere. Nazdar. Jsem Stacy s mám. Musím s vámi mluvit. Ne, bude mít blablabla. Posedlý kontrolováním, protože se chce ujišťovat, zapadám do jeho. Přesně, ty vole, ten manžel, to je Hitler prakticky, jako koukněte na něj. Kdybych tady mohl přejet. A začít znovu. Klade na mě tlak. Co existuje dlouhé období v životě. Třeba jako fotografie, blablabla. Ano, ty vole, všechno je na hovno, hele, nabíječ je na hovno. Popravdě, jako kdybyste se vynechal, tak klidně s váma teďka hnedka mám sex. Potkali v parku, ale nejsem s ní tak úplně jistá. Bla. To je tak ukecaná hra, kdo to všechno psal. Tady tohleto. Pokud byl v něčem opravdu dobrá, musíte toto čas a energie a odhodlání. Díky, že jste si našel čas. Můžu mu nafackovat? To je škoda. Je pravda, že bych asi ještě měl navštívit manžela. Naštěstí se postavil k tomu, protože ví, co přichází. Ačkoliv. Ne, já nejdřív nafackuju tady týhletý. Hej, píčo. Wow. Mířila na prsa taky. Sice jako úplně mimo, ale mířila. A co ty, obejmout? Ježiš, já klikl na fuck na obejmout, já jsem ale debil. Teďka tyhle z židlí se obejme, super. Odstup si trochu, no, perfektní. Prásk. On se zrovna kryl rukou, ale teďka by strčil prst do té vole. To jsou skvělé, OK, tak si promluvíme. Jak se vede? Jde to? No, tady pracuje. Jo, to je ta nabíječka. Jo, seš nejlepší. Teďka budu nasraná z nějakého důvodu, až jsem mu strčil ruku do hrudi zase pro změnu. OK. Co se odebralo, jo? Dobrý, fůj, jsem se lekl, že mi někdo sebral. No, to já myslel, že tohle jsou nějaký mahagonový. Taký mahagonový stůl, to naštěstí nebyl. Kdybych se s ní rozloučil? No, rozloučím se, budu hodnej. Hej. Krávo. Prv. A jen tak jsem ji chtěl. Měj se. Počítač, ne, dobrý. Co bych ještě mohl teda udělat? Koupit si něco hezkýho na sebe? Koup si něco hezkýho. No tak koupím si něco hezkýho.
Určitě si to zasloužím, to za všechno to úsilí, co jsem tady vložil. Stoupit, to bude nádherný. Butik. No ok, já jsem čekal, to je něco lepšího, ale dobře. Takže co budu nosit? Yep, mnohem lepší. Hned se cítím líp. Dej si pauzu. Ne. Sakra. Butik. Mluvit, ne, já jsem chtěl jenom pro facku, ale kdybych měl možnost. Já si myslím, že tohle je mnohem elegantnější, jako. To viděli jste to, ona tady je i textura lékárna napsaný, to je česky, to je překlad. Je domů. A jako já jsem, mám pocit, že je tohle to mnohem módnější jako rozhodnutí, každopádně. Teďka si v pohodě můžu dát tu pauzu. Ačkoliv můj, nevím, co tady dělá nabíječ. Hej nabíječi, táhni. Dej si voraz, z televizi uspokojí svou potřebu zábavy, OK, no tyhle, já, to je pravda, že fakt jako můj život je strašně těžký, takže bych měl, to asi. Ty vole, jakovou sráčskou televizi mám fakt, jo. Upgrade to bude potřebovat teda, jako fakt, že jo. Vylepšit. Tu. Co, kolik to je? 1400? No já si to jinak neužiju. Takže jdeme na to, takže koukneme, co dneska dávají za porno. Doufám, že s vylepšením jsem ty... Nature Theater. News, tak schválně. That matters. Your quiet neighborhood may not be as peaceful as you okay. Think. A new study has shown a sharp increase in juvenile perpetrators of violent and drug-related crimes. Hajzlové, tyjo, dělají bordel na ulicích, že fackujou nevinný. And I quote, we believe this is the result of the dissolution of the American family. Kids don't feel comfortable talking to their parents, so they turn to other more questionable forms of guidance. To je problém. Tohle to by Stacy nikdy neudělal. Even worse, this could be happening under your very nose. Verify their data with the Fairview Police Department, who agree. Rising criminal activity rates indicate local youth. Kek, co se učil něco novýho? Všech ostatních. Tvůj syn nahoře nahlas křičí. OK, tak to já ho jdu profackovat. Já ho, jakmile ho profacku, tak už tak... Tak to bude v pohodě. To je právě ten problém tohleto, jako tyho rodiče nedohlížení na ty své děti, dost na to, aby je fackovali prostě bez jakýhokoliv důvodu. Ten pitomec si měl líp rozmyslet, já, ty vole, jdem nafackovat. Fuck you, tyjo, takhle přijde k máma ve spodním prádle. Zase, že jsi slovovla. No, tohle fungovalo docela dobře. Za to, co bylo, nic jsem neudělal. Nelži! Nelži, Stacy. Rozumíš? Není to správný. OK, máš pravdu, ty vole. Nikdy. Nelži. No, tak dobře, tak tady obejmutí. No a zase je všechno v pohodě. Zase je to hnedka lepší. Cítně svině, ha, OK. Ne, sorry, nechtěl jsem. Jste jak je rozhozený, tyjo, jak to že? Já myslel, že slova všechno spraví, tohle to je v prdeli. OK, dobrý, ale tohle to asi pro dnešek stačilo, já mám pocit, že už jsem sfackoval docela dost lidí, takže asi tak. Sakra, tohle to vypadalo, že jsem se mu zalíbilo. OK, dobrý, takže se mějte a nezapomeňte, že hrát je lepší, jak pracovat. Čau.